takhle v krásném dni tam jedete dělat tak daleko? Chci se opalovat. Dneska je hezky a... Hej. Prosím vás, potřebuji jet za Prahu. Na Ústí. Na Ústí? Ano, jedu se opalovat. To je 120 kilometrů, ale to je docela daleko, víte to? No, já Budete jsem... mít drahý docela. Jaká může být taková cena? No to já nevím, 100 kiláků 8, tak 120, dejme tomu 10 000. To nemyslíte vážně. 10 000? To 120 kilometrů, jste v taxiku. A kolik chcete za kilometr? Máte napsaný sazby tam dole. Skvělý. To teda vůbec, to si radši vystoupím a stopnu si jiného taxíka. Počkejte, už jste v autě. Kolik byste si představovala? Já nevím, třeba 7. 7. OK, dobře no, ale je to docela daleko. Za chvíli dojde benzín. Tak nebude vám vadit, když zastavím někde pro benzín? Ne, nebude určitě. Jo, v pohodě? V pořádku. Dobře. A co takhle v krásném dni tam jedete dělat tak daleko? Chci se opalovat. Dneska je hezky a... Nádhera. A jste odsud? Ne, já nejsem z Prahy. Nejste, jo? Ne. A odkud jste, jestli se můžu zeptat? Já jsem z Budějovic, ale plánuju se sem přestěhovat. Budějovic, jo, hezký. To je taky daleko odsud. Tak kdybyste chtěla, já vás pak můžu naložit a odvízt zase někam zpátky, ne? Jo, tak to by bylo super. Jo? Já tak nějaký penízky, jste taková mladá, jedete tam za kamarádama nebo za přítelem? Sama. Sama. Hezky. To je příjemný. Ale já si myslím, že budu muset zastavit už za nějakých 10 kilometrů, možná mi dojde benzín, tak nejsem si jistý, jo? Tak kdyby něco, kdybyste se chtěla napít nebo něco, tak jenom křičte a když uvidím někde benzínku, tak zastavíme, jo? Dobře, tak hlavně ať to někde neklekne. No doufám, že snad ne. Jo, ale my jsme tady teď v lese, tady nikdo není, tady není žádná benzínka. To si děláte srandu. Vám už je určitě teplo. No doufám, že to je jenom blbá náhoda, nebo vám po každý dojde benzín. Ne, to není po každý. Měli bychom asi co nejrychleji dojít na nějakou pumpu, sehnat PET flašku, natočit do ní benzín, dojít k autu a nalít to do auta. Jo, to já bych hrozně rád, ale já se koukám, ať se koukám, kde se koukám, tady nic není. Maria, to skoro nejede. Budeme teď, já to budu muset někde odstavit. Se mi tam trošku nějak potíte. Je to hrozný horko a nemám ani pití.